A už všichni, máme tady další konspirační teorie a dneska to nebude o pohádkách ani žádných filmech. Ale podíváme se na jeden hodně, hodně znepokojivý TikTok účet. Pokud nemáte TikTok, tak se vůbec nemusíte bát. Já třeba TikTok mám a o tomhle jsem taky dlouho nevěděla. Až v poslední době mi začalo na TikToku vyskakovat spousta videí o tady tom kanále, který točili právě jiný lidi, právě ukazovali na nějaké jako zvláštní věci, co se tam dějou. Do toho vy jste mi začali psát třeba na Instagram, jestli o tom plánuju nějaký video. Já jsem si řekla, že teda asi bych měla. A podívala jsem se na to podrobnějc a upřímně budou to jedny asi z nejděsivějších konspiračních teorií, které jsem tady na svém kanále vydala. Na začátek bych ještě rychle chtěla dát trigger warning, že se to týká dětí nebo respektive dítěte, takže pokud jste na tady to jako hodně citlivý, tak doporučuji tady to video vynechat a tady máte v kartě jiný, takový příjemný, na který se můžete podívat, a pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like, odběr, komentář, sdílení. Všechno tady tomu mi moc pomůže a spousta z vás pořád můj kanál ještě neodebírá, takže pokud tam ten odběr nemáte, tak dole je to červený tlačítko a rovnou můžete zapnout i zvoneček, aby vám chodili upozornění, když video vydám, protože to je tak jako asi jediný, kdy to teďka YouTube dělá, protože jinak mě skáčou na hlavní stránku úplně random videa a ne ty lidi, který já odebírám. Budeme se bavit o TikTokovém účtě Bebop and BB, je to takový rodinný kanál matky s dcerou. V Americe jsou tady ty rodinný kanály hodně populární, jak na Instagramu, YouTube, teď se to v poslední době přesunulo i na ten TikTok. Bebop and BB mají na TikToku přes 3 miliony sledujících. Bebop je právě ta malinká holčička, může být třeba 8-9 let a BB je její mamka. Nebo taky možná ne, k tomu se dostaneme za chviličku. Vyznačují se docela výrazným make-upem, speciálně takovou jako bílou tečkou na nose. A mají docela jako takový svérázný styl. Ty lipsinky, které oni dělají, tak většinou moc nesedějí do té písničky, mají taky takový výrazný kostýmy. Častokrát cosplayujou nějaký postavy z pohádek nebo seriálu. A natáčejí především u Bebop v pokoji. K tomu se taky za chvíli dostaneme. A když se podíváte na tady ty videa, působí to trošičku zvláštně. Já sama pár třeba takovýchhle rodinných kanálů na YouTube sleduju. A většinou tam jde o takovou takovou přirozenost, ukázat takový ten jako hezký rodinný život. A tady to je takový, nevím, na mě to jako nepůsobilo úplně příjemně, když jsem se na to koukala, přišlo mi to takový jako zvláštní, ale ty věci, o kterých se budeme bavit, budou jako fakt děsivý. A já, když jsem dávala dokupy tady to video, tak jsem si říkala jako, co ještě na mě odkud vykoukne, protože já jsem vždycky zpracovala nějakou tu teorii, říkala jsem si, no ty krása, co tohle to je. A pak jsem našla něco dalšího a je to docela jako, ne. Takže se rovnou vrhneme na první teorii. Lidi si začali všímat takových celkem znepokojivých věcí na těch videích tím, že oni točí primárně v tom pokojíku, tak prostě lidi měli jako spousta času zkoumat ten pokojík. Všiml si třeba to, že na jejich dveřích v tom pokoji jsou zevnitř zámky. Některý lidi tvrdí, že to jsou panty, některý lidi tvrdí, že to jsou zámky. Já jsem čerpala především z komentářů pod těma různýma videama, kde se tady ty věci řeší, protože když na TikTok prostě zadáte Bebop and BB, tak mimo to, že vám vyskočí jejich kanál, tak vám vyskočí prostě tisíce videí s teoriema a odhalováním takových různých jako zvláštních věcí, které se tam na tom kanále ukazují a dějou. Některý lidi si myslejí, že tam ty zámky jsou právě proto, aby třeba ta Bebop nebo ještě třeba i ta její mamka prostě nemohli odejít, když se natáčejí ty TikToky, protože někdo mluví o tom, že tam jsou teda jakoby obě trošku nedobrovolně, někdo říká, že ta mamka do toho nutí tu Bebop a zkrátka, když tam prostě jdou, tak dveře jsou zamčený a nikdo nemůže odejít, když ten, kdo tam jako řídí, nechce. Protože někdo mluví o tom, že je určitě ještě někdo natáčí, že je někdo jako zatím. Někdo právě tvrdí, že BB do toho Bebop nutí, protože prostě zjistila, že ze své dcery může vydělat spoustu peněz. Některým lidem taky přijdou dost nepokojivý repráky, který se na těch videích objevují. Nevím, možná to jsou jenom repráky, možná se z nich pouštějí ty písničky, na který potom dělají ty TikToky, možná prostě má jenom v pokoji repráky. Ale některý lidi mluví o tom, že to vypadá hodně jako repráky, které se používají pro interkom. A další věc je, že ten pokoj, ve kterém oni natáčejí, vlastně vůbec není pokoj. Tohle to oni přiznali v nějakém livestreamu, ale vlastně je to jenom jako natáčecí studio, který prostě na svém pozemku mají, a Bebop má pokoj někde úplně jinde. Což v závislosti na to, o čem se jako budeme bavit za chvilku, mě napadá, jak teda v tom případě vypadá ten pokoj a proč neukážou její opravdový pokoj. Proč byste stavěli fejkový pokoj malý holčičky, když doslova doma máte pokoj malý holčičky? Tak je tady hodně divná věc ohledně Bebopina bratra, protože pokud teďka půjdete se podívat na jejich kanál a podíváte se na jejich TikToky, tak už tam žádný
jiný bratr nebude, aby si budete říkat, jako co to ta Justýna mlela. Ale ve starších videích, které už teďka teda nejsou veřejný, tak se ještě vyskytoval její bratr, který se jmenoval Peyton, který s nima právě nějaký ty videa točil. On měl teda i svoje sociální sítě, i točil na tady ten kanál a byl jako ve věku středoškoláka. A pak právě někde na svých sociálních sítích, už nevím, to byl Instagram nebo ten TikTok, řekl, že jeho matka ho do toho nutí ho natáčet ty videa a on už to jako nechce dělat. To jeho mamku naštvalo tak moc, že mu smazala všechny sociální sítě a donutila ho, nebo nejspíš ho donutila natočit video na jejich kanál, kde se za to všechno omlouvá a říká, že si to vymyslel, že lhal a že jeho mamka ho do ničeho nenutila. V tomhle videu se taky objevil takovej pán a u něj se některý domnívají, že je to otec Peytona. First off, I want to apologize to my mom and my sister Biba. I lied and I hurt them. I hurt their business, what they were trying to do. Something that they enjoyed. And it was something that I shouldn't have done. It was very stupid of me. And what did you lie about? That I was forced. Say it. That I was forced. Were you ever forced? No. Were you ever threatened? No. Was there any consequences to not doing a video? No. Did you like it at the end, being famous? Peyton se potom ještě objevil v pár videích a pak úplně zmizel z jejich TikToku. A Bibi teďka tvrdí, že má dvě děti, že jedno je teda Bebop a druhýmu je 21. Což ale nemůže být Peyton. Je pravda, že na některých těch videích, které oni tam mají, tak vypadá Bebop hodně nešťastně, vypadá, že prostě to video nechtěla točit. Na třeba tomhle konkrétním videu, který je samo o sobě extrémně divný, jí dokonce teče slza. A za mě se jí tam i dost klepe brada, poukazovala na to i další lidi, takže nejsem jediná šílená já, která to vidí. Myslím si, že pokud její matka jí nutí točit TikTok jenom proto, aby na tom viděla, tak je to vlastně úplně to nejmenší, co se tady děje. Což je na jednu stranu jako strašný, na druhou stranu budeme se tady bavit ještě o horších věcech a bude to ještě děsivější. Někteří lidi navrhli, že Bebop není tak úplně dítě, ale je dospělá. Nebyl by to totiž první případ, kdy se dospělý člověk vydával za dítě, nebo kdy byl nucený vydávat se za dítě. Jako první příklad bych tady uvedla Gypsy Rose Blanchard, jejíž máma jí nakukala, že je mnohem mladší než je. Ona si myslím v 19 letech myslela, že jí je 13. Přesvědčila o tom i zbytek Ameriky, přesvědčila o tom, že Gypsy je nevyléčitelně nemocná a že je jenom otázka času, kdy už tady nebude a Amerika na ní vybírala různý sbírky a tak. Je o tom skvělá série na HBO Go, roli Gypsy hraje Joey King. Takže jestli se na to chcete podívat, doporučuju, viděla jsem to, jak má to vycházelo, bylo to skvělý. Má to myslím 8 dílů po 50 minutách, takže zase takovýho času vám to nezabere. Druhý příklad už je zase jako trošku děsivější a je to Natalia Grace, což byla dospělá žena z Ukrajiny, která měla dwarfismus a nechala se adoptovat americkým párem jako malá osiřelá holčička s tím, že jí je 6 a v skutečnosti už byla dospělá. Na motivy tohohle případu vzniknul i film Orphan v češtině Sirotek. To už je jako jenom volně inspirovaný, ale pokud by vás zajímalo víc, na Google najdete spoustu článků. A někteří lidi si právě myslejí, že něco takovýhleho je i Bebop. O tomhle právě diskutovalo jedno vlákno na TikToku a bylo to podpořené i tím, že Bebop se často ve videích objevuje v různých takových zvláštních oblečcích. Jednou tam třeba měla takovej kraťoučkej policejní kostým, což když vezme v potaz, že to je malá holčička, tak je dost divný. Což je další věc, který se lidi docela bojí v souvislosti s Bebop, protože i kdyby to nebyla dospělá ženská, já si upřímně nemyslím, že je to dospělá ženská, ale chtěla jsem vám tady teorii říct, protože se o tom taky hodně mluvilo. Spíš s čím souhlasím, jsou obavy dalších lidí, kteří se bojí prostě o to, kdo na Bebop kouká, protože tím, jak je ona jako v těch hodně videích sexualizovaná, tím, že třeba nosí obojky, kraťoučky, oblečky, nebo má různý cosplaye, mimochodem cosplayovala třeba i Junko, což je jedna z nejvíc sexualizovaných postav jako vůbec. Lidi jako přemýšlí nad tím, kdo na takovýhle videa kouká a vzhledem k tomu, že na TikToku si může udělat profil každej a pokud nepíšete nějaký jako hnusný komentáře a jenom jako scrollujete ten obsah, prostě TikTok nemá důvod vás smazat, tak na tady ten kanál můžou koukat i lidi, kteří mají až moc rádi malý holčičky. V každém případě, ať už jako na ní kouká kdokoliv, je to prostě nemorální, ta matka za mě jenom jako prodává svoji dceru. Mně by to přišlo úplně nemyslitelný do něčeho takového navlíknout mojí 8letou dceru,
a vystavovat ji na internetu. Horší na tom podle mě ještě je to, že TikTok není jediná a nejoblíbenější síť Bebop and BB. Oni mimo TikTok tvoří ještě na Linky. Linky je něco hodně podobného jako TikTok, ale je to mnohem menší síť a tím pádem ještě není tak jako kontrolovaná jako TikTok a nejsou tam prakticky žádný pravidla. Nemá třeba vůbec žádný zabezpečení soukromí, tím pádem každý vidí každýho účet. Vyskytlo se tam už spousta případů, kdy dost pochybný lidi tahali nemístné fotky z malých dětí a myslím si, že hodně z nás vidělo v síti a prostě to funguje nějak podobně. Ty lidi jako umějí přesvědčovat ty malé děti a ty malé děti jim potom posílají fotky, které by neměly. Což se děje na Linky a na takovouhle problematickou aplikaci vy dáte videa svý malý dcery v policejním kraťoučkým oblečku. A samozřejmě tohle se děje i na jiných aplikacích, i na Instagramu, prostě z vás můžou divný lidi tahat divné fotky. Ale tady se to jako děje extrémně, právě protože ta aplikace není nějak kontrolovaná a tak nějak jako se o tom ví mezi lidma, že se tam takovýhle lidi stahujou. A je prostě hrozně zvláštní, že vy svoji malou dceru natáčíte, děláte s ní tady nějaký videa, který potom cpete na nějakou takovouhle jako no-name sociální síť, o který se ví, že se tam stahujou různý creepové. Asi nejznámější teorie je, že Bebop vlastně vůbec není Bebop, ale Aranja Maria Ochoa López. Čtyřletá holčička z Vancouveru, která byla v roce 2018 unesena svojí biologickou matkou, protože v té době žila v pěstounské péči. Ten samý rok byl právě taky založený TikTokový účet Bebop and BB. Mamka té holčičky, která ji teda unesla, jmenuje se Esmeralda, tak byla v roce 2019 zatčena, přiznala se k únosu a loupeži a dostala 20 měsíců vězení. Věc je ta, že ta holčička se nikdy nenašla. Předpokládá se, že žije u příbuzných v Mexiku, což je ta taková ta jako oficiální verze, ale některý lidi právě věří, že je to Bebop, protože ty holčičky si jsou brutálně podobný. Jakože hrozně podobný, je to trošku děsivý, ale hned vám řeknu, proč si nemyslím, že tahle teorie je pravda. Aranja totiž byla pohřešovaná od října, ale kanál Bebop and BB vznikl už v září toho samého roku, takže prostě o měsíc dřív, než se ztratila ta malá holčička. Takže to úplně nesedí a já si teda nemyslím, že ta holčička je unesená, ale i tak si myslím, že tam s tím kanálem je spousta věcí špatně. Protože právě lidi se o tu holčičku začali bát, ať už z toho hlediska, jestli třeba není unesená, jestli k tomu není nějak nucená, jestli tam zkrátka není něco špatně. A začali jí do komentářů psát, ať si třeba v dalším videu vezme, nevím, červenou barvu. Bum, bylo další video a ta holčička tam měla červenou barvu. Jeden uživatel na Instagramu pod jejich jedno Reels video právě dal komentář, ať použijou nějaký červený zvuk, pokud mají tu Aranju a potřebuje pomoc, ať použijou písničku z Encanto, pokud jako je všechno v pořádku, anebo ať použijou zvuk zvonku, pokud potřebují pomoc obě dvě, i ta mamka, i ta holčička. A oni jako další skladbu vybrali Turning Red. Někteří lidi se totiž domnívají, že nebezpečí jsou obě dvě a že pomoc potřebuje jak Bebop, tak BB, protože právě na internetu se objevilo video, kde BB má nějaký modřiny na tváři, má tadyhle prostě na té lícní kosti a vypadá to, že od někoho dostala ťavku. Taky to v několika videích vypadá, že Bebop nebo BB dělají znak pro volání o pomoc, kdy prostě dáte takhle tu ruku a pak tam dáte ten palec a dáte ruku v pěst. Co si o tomhletom myslím já? Upřímně si nemyslím, že ta holčička je unesená, upřímně si nemyslím, že ta holčička je dospělá, ale myslím si, že je v nebezpečí v tom slova smyslu, že její matka jí využívá pro nějakou TikTokovou slávu a peníze a nutí jí dělat ty videa. Myslím si, že ta holčička to fakt nechce dělat vzhledem těm videím, kde prostě fakt vypadá jako smutně. Kolikrát třeba v těch videích jsou nějaký střihy, a v každém tom střihu je ta holčička jako vyklepanější víc a víc. Myslím si, že jí matka využívá k tomu, aby měla větší sledovanost tím, že na ní láká různý jako lidi, který prostě, jak už jsem řekla, mají rádi malý holčičky víc, než by měli mít. Myslím si, že je to nemorální, odporný vydělávat na prostě něčem takovýmhle. A nejhorší mi na tom přijde to, že pokud sledujete nějaký takovýhle videa, tak potom projdete ty komentáře. A v komentářích častokrát komentují lidi, kteří sami žili v nějaký toxické domácnosti, jako děti vyrůstali s nějakýma toxickýma rodičema, který je třeba nějak jako psychicky vydírali nebo tak. A ty tam píšou,
a shodujou se na tom, že jim to hodně připomíná jejich vlastní dětství, to prostě jak ta holčička jako reaguje, jak se kouká a tak. Fakt si nemyslím, že ta holčička je v pohodě. Pokud odebíráte tenhle kanál, fakt prosím zrušte odběr, nemyslím si, že to je v pořádku, nemyslím si, že by měli mít tolik odběratelů. Je to strašný, jestli v tom ta holčička je fakt nedobrovolně a jestli to nechce dělat, je k tomu tlačená. A tím, že to bude pořád větší a větší úspěch, budou mít pořád větší a větší čísla, tak její máma si rozhodně neřekne, jo, tolik peněz už nám stačí, ale budu chtít pořád víc a víc. A i pokud máte jako pocit, že váš jeden odběr nic nezmění, tak si vzpomněte na Shopaholic Adele, že jo? To bude ode mě dneska všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že vám přišlo zajímavý, protože mě na jednu stranu to jako bavilo dělat, na druhou stranu jsem si říká, pane bože, co to sakra je, protože máte pocit, že čtete nějakou creepypostu a pak vám dojde, že to je reálný. Takže budu moc ráda za like a odběr, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte vy, jestli máte ještě třeba nějaký další věci k tomuhle co říct, protože mám pocit, že novinky jako vyplouvají na povrch každý den. Mějte se krásně, užívejte si prázdniny a uvidíme se zase příště. Ahoj.